Že vás zdravím lidi u mýho prvního po dlouhé době video, jo. Se omlouvám, že jsem nedělal žádný videa, ale neměl jsem tolik času a Vadík, jak koukám, tak zapomněl vydat Roblox video ještě. Takže Vadík, pokud sleduješ tady to video, tak si zapomněl udělat video z Robloxu, protože ty jsi ho dělal. Ty se dají na prvním schodí, Maria. Topí. Zase mi topí. Ty první poschodí nebo co, ale? Tady lidi bylo i první poschodí, ale ne to. Nechápu, kam ho dali. Tak si omlouvám, ale nevím se tady vyblbnout. Jo, tady je konečně, vole. Klid, vole. Mě to stalo už hodně. Vole. No jo. Garáž, ty vole. Kurva, to je možné tady to už. Tady lidi nějaký IQ, nebo kdo to bydlí tady. A musíte mít 2050, abyste tady, jo, už máme svoji místnost, konečně ty vole. Já se těšil už. Můžu sedět, konečně, můžu mít klid vole. Hurá, nemůžu otravovat ty vole a blbát. Nebudu kecat prostě a jdeme na to. Pomlouvám se, že nebylo žádný video, ale video bylo, protože jsem pryč. Byl jsem na vesnici a doufám, že uděláme nějaký video. Takže jdeme na to. Tady máme nějaký menu, jo. Si můžete všimnout. Spicy, jo, tady já. Jsem nečekal tady to, ale dáme spicy si objednáme. Potom nějaký ramen asi bych si objednal určitě, nějaký piči, nějaký. Tady to nějaký menu, deserty ještě tady máme, tak si objednáme Oreo. Jdeme na to. Doufám, že mi to donesou, jo, kdybychom mi donesou. Lidi, tady bychom si měli někdy to položit. A až to polož! Tam na ten stůl, ne ty vole. Hej. Budu mám mít takhle? Možná tady to už. Počkej, já to prosím takhle stát, nebo já nevím, jak to mám dělat. Protože mi to nějak nejde. Sám omlouvám, že musím asi sedět, nebo já nevím už. Tak, no konečně lidi, musím se to trošku naučit dělat, protože já to neumím, já to hraju poprvé, jo. No, ne poprvé, ale hrál jsem to už někdy, ale nedal jsem to moc často, jo. Ježišmarja, co děláš, vole? Co až prdel, nebole se mě. Tady to mě už sere fakt, ty vole. Ježišmarja. No, dobrý. Takže on to snědl, jo. Aspoň tady nanechal nějaký bordel, jo. Protože on musíme být prostě, jo, máme takovou vlastnou místnost, máme teďkon, my si koupili vlastní místnost, takže místnost, když já tady budu, nebo tady už nikdo nemůže prostě ho vyhodit, jo. Takže tady to jsem poslední. Sám, on ještě mám jeden, jo. Dobrý. To položím tady někde. Ale vypadně! To mě otravují tady, vole, nevím, to ani. Jak otravují ty vole, ne proč. Tohle to já spapám asi. Já už nevím. Já spapám. To zmizne, když... A jo lidi, pokud chcete takových víc videí, abych dělal ASMR a tak, pište klidně, pište do komentů, já to pro vás udělám. A i kdyby to mělo být z telefonu nebo z počítače, jo?
protože mě nějak ten počítač blbne, jo. Se fakt omlouvám, byl jsem v opravě, ale je to blbý počítač, takže já za fakt za to nemůžu, jo. Jste věděli. Jsou nějaké seriály asi možná. Když tam na to koukám, tak to je asi nějaké seriály. Asi. Já omlouvám se, že nebyl žádný video, protože jsem byl do vesnice, byl tam super, měl jsem tam klid od počítače, od YouTube, všechno bylo dobrý, takže doufám, že udělám nějaké ještě video, možná, a chtěl jsem ještě říct, že Vladík, jestli mi tady slyšíš do toho videa, je to už opakuju druhýkrát, no, a že uděláš nějaký video z Roblox, protože jsi slíbil, že uděláš video z Robloxu, takže já teďko si čekám na to, aby on udělal nějaký video z Robloxu, takže doufám, že udělá nějaký video. Dobrý, další jídlo. Nějaký oreo sušenky jsme si objednali asi. Pohárku, no. To otevříme. Aha. Okay. Jaký popcorn. Pecka. Jaký popcorn je pecka. Oh yeah. Jaký popcorn je pecka. Se jde otáčet kameru, jo. Tady. Abyste neviděli, líp víte, abyste neviděli, jak vypadám, jo. Mě moc mrzí, že Peťo nenatáčí žádný videa. Mě je to moc líto, Peťo, mě je to moc líto, Peťo máš koukáš do video, mě je to moc líto, takže doufám, že bude líp, no. Bude, no. Ale, já tomu zas až tak, nevím, no prostě ne. Jo lidi, no. Takže lidi, doufám, že se vám, počkejte, ještě něco vám řeknu, tady něco vám ještě ukážu. Takže tak si, abych ukončil video, protože to bude krátký, jo. Lidi, takže doufám, že budete spokojení, jo, že to není krátký, jo. A mu ukážu, když já tady budu a zavřu za sebou. Tam nemůžeš, ty krovo jedna zasraná, vole, piče, vole, skurvený, vole. To jste myslíš, ty oužívka. Tady nemůžeš, vole, prostě, chápeš to? Tak zkus, ale tak nebudeš, haha. Je smůla, co? Holko jedna. Je smůla, protože já si mám zaplacený lidi. Si to zaplatí ty, vole. Já se omlouvám lidi, že jsem tak sprostej, ale je to prostě tak. Že si za sebou zavřu, jo. Tady je popcorn, lidi si to jsem koupil. Tady si můžete koupit, musíte zaplatit cash. Když nemáte cash, počkejte, já tady zkusím pak lidi, chcete vidět, lidi, doufám, že až to zapnu příště, jo, tady to v hru, jestli dáte aspoň takových 5 lajků, jo, tak uděláme s Vladíkem tady to video, jo, tady to, co jsem teď hrál, tady tu hru, takže tak, no, doufám, že se vám video líbilo, ano, až vám něco ukážu. Nikdo neumí ani zavírat, že jo, no, super. Ani nikdo neumí zavírat, ty vole, to což, no. Tady se platí, vidíte kolik je ta suma, a já mám jenom 800, takže se to omlouvám, ale tak no lidi, co vám ještě k tomu řekl, že až tady to video budu dělat někdy, tak mi pište do dokumentu, jaký videa má udělat Popcorn, já Popcorn, jaký videa mám udělat, Vladík, Makurek, nevím, jak se to jmenujou, ale Makurek a tak dále, takže doufám, že
že nějaké video uděláme. Tak jo lidi, doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr a zvoneček a my se vidíme dneska nebo zítra, uvidím ještě a udělám nějaký koncert určitě. Žladík, jsme se domlouvali, že si děláme koncert v 11, jenže on je teď 12, 19, že jo, a jsem mu tak jsem mu říkal, že tady to, že si to děláme koncert, je 12:20, jo, že si dáme nějaký koncert, no a on prostě nechtěl, protože on je unavený z ryby, takže byl na ryby, jo. Byl, no to je jedno, co bylo, teď se to myslíte, že jo, už tom. No a takže on byl no. Tak lidi, doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr a zvoneček a ještě udělám nějaký stream, takže Juice, a.k.a. Popcorn, tak, Juice Blues, vidíme se někdy naslyšenou Juice, někdy naslyšenou Juice, a.k.a. Popcorn. Mám vás rád moc, mám vás moc rád, takže Juice, a.k.a. Popcorn.